Stačí jedno zatknuté dievča. Máte hodinu a vysadíte ji přesně tam, kde jste ji sebrali. A rušné velkomesto. Plánuje velký útok, vidíte. Sa zmení na časovanou bombu. Když to chcete zastavit, musíte mě pustit. V ohnivom chaose kvůli bombám nám volá celé město. Prežijú len profesionáli. Tak. Dennis Hopper a Steven Seagal. Profesionál. V nedeľu o 20:45 na Pluske.